Ta krásná to vyšlo a už nám startuje formace další Nyní je 126. Já už tady vidím školu. Školu vidí častými zluby, i školu mluvčí můj nástupní. Mezi tím tedy, jak bylo řečeno, se prosím jenom snažte trošku uvolnit tak ten středný prostor, kde bude probíhat kontinuálně další ukázka, které se si přečetlí, ale samozřejmě spolu s ní nepřestaneme v tom kvůli, čemu tady dnes jsme asi hlavně, jako se podíváme na přes trenér, ten poslední je zajímavý tím, že má vojenské zbarvení původní tak, jak byl způsob pro armádu, pro základní výcvik vlastně v armádě. Proto také vzniklo, no a ta problematika ze 126, ta je ještě tamhle nahoře a teprve vlastně se chystá k tomu hlavnímu vystoupení pětiletům. Ano, pěkné se zadalo, ano, takže a zahájila svůj produkci, takže zase, protože to není úplně akrobatický speciál, je to cvičný letoun, tak vlastně tady ta akrobacie bude taková ladnější, bude taková sekaná, bude taková dynamická. Takže teď nevíme, čemu jí věnovat pozornost, jestli policejní zásahovce, která se týká zásahu. Unikátní akrobaci na 126. Takže kdo chcete, koukejte na 126. Já na chvíli ještě dám slovo kolegyni Michale, aby přijde.
hlavní zákon. Čekáme, že kolegové budou připraveni a pokud nebude nic velkého, co se týče výbušek a podobně, tak vás budu se snažit komentovat i Takže teď tady máme zvuk motorů. A je to krásné, jak se nám řadí, protože i tady na radnické letiště je samozřejmě potřeba dodržovat zákonitosti a mezi tím můžeme samozřejmě nadále sledovat akrobatické nádherné prvky, které vidíme právě teď přímo nad hlavami. No, teď jsem to chtěl říct, si mi předběhla Marcelko, že opravdu ten zvuk těch motorů, takhle když ta skupina narolovává, to prostě je. A je to úplně jiný zvuk 126, než těch 226, protože těch 226 dneska jsou motorem 337 a teď z hlavy rychle nevyšťourám, jaký ten Walter tam je v těch 126, ale v podstatě samozřejmě obsahně to nižší motor. Takže Bill Havlider nám zase předvádí tu unikátní 126, krásný pomalý výkrok, nebo no je to pomalý výkrok, ano. Já jsem myslel, že to bude jenom takový půl výkrok, že se přetučí na záda a dokončil ho. Teď to vypadá na krásný soubrat, ano, to bude krásně přes pravou nohou. A vidíte to, že obdobně jako s tím Tigermotem, když si vezmete ty čisté souvraty, které pilot Tigermotu, který už jsme překřili na Andrew Vetkýho, co nám tady předváděl, tak vlastně tohle to je tak krásná, hladná, čistá akrobacie, ale my za chvíli, a ono je to dobře, že takhle to je, že to je ten kontrapunkt, taková ta hladná a pomalejší, protože za chvíli budeme mít možnost, stejně jako je to pospíšil na tý 50, tak budeme mít za chvíli možnost vidět ještě dynamičtější akrobacie. Marka Hinku na stroji Extremer, což je tady ten oranžový, který tady vlastně stojí napravo na svého komentátorského. A je to zase krásně v linii toho, co jsme vám v průběhu dnešního dne slibovali. To znamená, že uvidíte opravdu od všeho. No a zamávejte, formáci se s námi naučí. Šťastnou cestu. Takže kluci, děkujeme. Já se teď s tím všichni hlavní přejeme šťastnou cestu až do toho Polska. Krásný půlný kruh přesočení na záda. Věc korovatky Česká. A teď řeknu to jiný, a to mě nenapadá, že krásně poprdá ten motor. Jo, to je asi tý popisnější. Tak. A na někdy hledat ta slova daleko je zbytečné. Tak. A ono v podstatě lidé po letectví jakýkoliv zvuk leteckého motoru tomu uchu prostě lahu. Tak když jsme dnes byli u těch barev a u maskování těch jednotlivých letadel a strojů, tak mi se zrovna líbí právě u tady toho letounu, že opravdu velice dobře.
60. letech, kdy se právě na ty křídla začaly dělat ty dvoubarevné klíny. Jo. No a samozřejmě, když je tam kontrast třeba bílá a nějaká taková vlastně červená, modrá nebo jiný podobu, jiná kontrastní barvy, když se sladí, samozřejmě to letadlo na té obloze vniká. A ono v podstatě na těch akrobatických soutěžích, které byly v 60. letech a v první polovině 70. let, tak takové to chvíli na těch křídlech vlastně i pro ty bodovače, pro ty hodnotitele vlastně byly dobrým modítkem. Teď máme náhradně, můžeme mávat. Nožný let, ale podívejte se, má to křídlo pomalu na zemi. To je úžasný. Díky vlastně tomu, jak ten trenér má určitou tu směrovku, tak se dá krásně ten nožový let prostě takhle přivést i nízko na tom zemí. No ale nepředivně je, co se týká nožový.